Dobrý večer! Dobrý večer! Zdrav všetkým u toho fajného kanálu. Kaj samozřejmě teďka hodinku si zrobíme vtipu za stovku. Jeden vtip postupí do velkého finále. Přeju mu strašně hodně štěstí. Který to bude, to se dozvíte za chviličku. A vybere ho kdo? Náš vzácný host. Ale já ještě na začátek, než vám dám kurde hadanku, čumte, co jsem dostal. Polštářek. Od jakési kfaninky, jo? Jenomhle rudíček rozjíš. Paní, mohla byste mi to pohlídat, jo? A ne, abyste si tu dáchla 20, jo? A vrátit, jo? Tak a na začátek jedna taká fajná hadanka. Poslouchejte, víte, co to je? Je to černé a letí to fajně přes rybník. Ví někdo? Neví? Dobře nakopnutý krtek. Začínáme, tím za stovku. Zdud! Zná nějaký vtip, teta zloučivý, už ať ho řekne naplno, no nečum jak ten cip, tá dýda od kýni a cajtek, o sexu a autech, sranda se tu nefláká, možná dojde aj na zvířátka, to má rád vydre, hlavně o zvířátkách, ale pozor, víš, kolik je vtipu o policajtech? Nevíš? Žádný, všecko je pravda. A od srdce se řekejte, aj nohama dupejte, bo s klukama je veselé, nebojte se prde, la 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 la. Dobrý večer! A nesmí chybět matadoři, moderátorská úžasná dvojice, přichází Michal Novotný! Hezký dobrý večer! Dobrý večer! Dududu, čau. Vypadáš dobře. Děkuju ti, mám dneska nový kalhoty. A na další díl vtipu za stovku si dokonce aj trencle vzal Vašek Vidra. Dobrý večer. No, jak to víš? No já jsem právě myslel, že by ten díl jako začal tak ostře, že bys nám to ukázal. No, já nic neukážu, já jsem úplně vyřízený, já jsem to sotva stihnul dneska. Jo, ty jsi ještě předtím divadlo, já jsem zapomněl. No. Já jsem normálně jedu po magistrále, no. Normálně asi, já nevím, 90. A policajti? Ne, ale najednou mě v levém pruhu předjíždí blondýna, jede asi 100 a lakuje si nechty normálně, chápeš to? No to je... Já jsem se tak lekl, že mi spadnul holicí strojek do kafe a polil jsem si celý noviny. Vašek Vidra! No ne, ale tak fakt je ten, že já jsem s Vašíkem párkrát jel a Vašek umí taky ale spoustu věcí za volantem. To se ještě teda smělo telefonovat, že jo? On telefonuje, ale zároveň u toho je jí Cezar salát. Řídí kolenama. A to takže takhle má mobil, takhle má Cezara vidličku a takhle řídí. Vy to ti učili v autoškole, nebo si jako, kde si tuhle tu dovednost? Ne, já jsem sám. K téhle dokonalosti jsem dostal. Strašně dobrý. Hele, no. Pojď přivítat dnešního hosta, Rudo. Dámy a pánové, synek, který má v občance asi 14 jmen, Jan, Antonín, Vicky, Zabadaj, Duchoslav! Dobrý večer. Čau, Tando. Promiň, promiň. Dívej na něho, kurde. To byl špílec pro kameramany. Posaď se. Já jsem rád, že tady mám svého kamaráda, kolegu. Fakt je ten, že i Ruda, až se znáte, tak tě představil Jan Antonín Vicky Cabadaj Duchoslav. Jak se ti žije? To by všichni říkají Cabadaj, že jo? I naši kamarádi vlastně ti říkají Vicky, no. A nebo Vicky, no. Můj největší problém je v tom, že na to slyším, že jo? Já už jsem si za těch asi 31 let, co je od premiéry těch prvních Sněženek, tak já jsem si zvykl tak, jak mi všichni takhle říkají, všichni mě tak oslovujou. Největší problém je, že jdu po ulici a někdo zařve Vicky! A já se snažím zůstat jako štronzo, jo, jako hlavně nereagovat. Když zareaguješ, tak je to v pytli. Pak někdo řekne dřepkin, se zaposadíš. No, takže se snažím na to neslyšet, ale je to problém, protože normálně to mám jako jméno, jsem na něj zvyklý.
To jste točili tak dlouho? No, točili jsme to dlouho, tenkrát se dělalo 5 dní v týdnu a točilo se jenom 8 hodin. No. To byly ještě zlatý časy, že jo? To ještě byly odbory, no. No, to byly ještě odbory, normálně. A jak dlouho se to celkem točilo, prosím tě, jako? Hele, začínali jsme 5. ledna a končili jsme na konci března. To v roce 82. To zase jde. To je na to, že byly ještě kamery na kliku, to je dobré, ne? A jenom, ale já se možná pitom, já to byl... Dřevěný stativy. Dřevěný stativy, no. No. Ty pamatuješ, no, ty nemůžeš pamatovat. Já nepamatuju dřevěný stativy. Já si nepamatuju žádný stativy, no. Mě ještě nikdo neobsadil. Ale jak nenápadně to podsunul. Ne, tak musíš, jo. Jako, no. Tak jako představ si, že bych hrál ve Sněženkách po 60 rokách, ne, tak tam už by role mohla být pro mě, ne? No, víš, jak tam v tom prvním díle, jak tam skládali to uhlí, to bys mohl dělat. Ne, já bych mohl hrát tvého synátora, víš? Ne, já ti nechám moji roli. Fakt? Vicky! Ne, ale je pravda, že některé partie máme stejné. Jako... Ne, nemám, se to počkej, hezky začíná. Ne, Tonda, ne? Tonda má kratší vlasy. Jo, tak. No, ale zase nám oběma stejně odstávají uši. Ano. Hele, tak aby nám tady do toho Ruda moc nekecel. My tady máme takovej příjemný zvyk. Každý náš host zadá Rudovi 3 slova. My s Vaškem přidáme po jednom a Ruda na základě těch slov do konce pořadu složí píseň. Takže 3 jakýkoliv slova, val to do něj. Židle, srdce... Počkej. Budu mít tak rychle psát. Srdce, ano. Výčep, ne. Výčep ne. Něco, co se líp rýmuje, abych ti vyrovnal to srdce. Výčep je dobrý, ale tak... Ne, pípa. Pípa, to je pěkné, pípa. Taxík. No, jsi přijel, že? Břicho. Břicho. Já to shrnu. Židle, srdce, pípa, taxík, nebo taxi a břicho. Sněženka a Maxi, to byl tvůj první film, nebo už jsi před kamerou stál předtím? Ne, to byl můj první film, na který mě vybrali úplnou náhodou. Já to jenom zkusím zestručnit. Tenkrát přišli, já jsem byl na Gimplu, a přišli vybírat tam jako děti. A přišel tenkrát Jirka Ostrý, který ho asi znáte, aspoň někdo podle vidění. A on byl pomocný režisér, nebo druhý režisér, a přišel vybírat, že on samozřejmě modrý oči, plně jak chrpy, ty dlouhý řasy, černý chlap, nádherný. Prostě. Jo tak, já jsem si myslel, že popisuje úplně... sebe. Ne. Jo tak, to bylo Jirku on. Ostrýho. A ty babi z něj úplně hotový. A on samozřejmě tak se jako rozhlídl a vybral si ty mý hezký spolužačky. A já nic, jo. Akorát, že když odcházel, tak říkal, a kdyby tady jako někdo třeba nebyl, že jsou nemocný, tak příští čtvrtek je to o 2 hodin a teď někdo se ozval, že máme odpolední vyučování a on říkal, my vám na to dáme omluvenky. A tak to vzniklo. Takže ty ses dostal k filmu, protože jsi byl flákač. Omluvenka na odpolední vyučování, to je taky to princip, je, nekup to. No, právě. Tak to je tak, jako já jsem se dostal na Damu zřejmě, protože jsem nechtěl dělat přijímačky na vysokou v květnu a v červnu, že jak se dělají normálně. No, vidíš, tak no, jsem se přihlásil. Já jsem šel na konzervu, protože jsem nechtěl matiku, no. Mě by ještě zajímalo, jo, taká choulostivá věc, jo. Já myslím, že se tu o tím můžeme bavit, ale vybíral třeba režisér a i potom, jak je ta slavná scéna. Vicky, ty máš ale toto, jo. Jestli to jako kontroloval někdo předtím? Spolužačky a řekl, že to je tak. Zaskočil. To tě ještě asi nikdo nedal takovou otázku. Ne, takhle ne. Takhle v víš, jak na vojně vždycky se kontroloval? Vždycky na dobičko? Ne, ty jsi byl na vojně? Ty jsi originální. Ne, já jsem měl modrou, no, ale jako to jsme kontrolovali. No, ale byl jsem u odvodu, ne? To je výborný. To jsou přesně ty lidi, jo. Vypráví, jaký to bylo na vojně, má modrou, jo. Vypráví, jaký já mám péro. Já jsem řekl na dobičko. Jo. A přitom... Přitom ho ještě nikdy neviděl, nebo no. Tak já věřím režisérovi, ne? No nic, tak než navážeme na náš příjemný rozhovor, pojďme se podívat poprvé na ulici. Znáte nějaký vtip za stovku, holky? Znáte nějaký vtip za stovku? Kluky, vlastně k čemu mají holky nohy? Víte to? No,
Čemu? Aby za nima nebyla čára jako za slimákem. Aspoň a telefonní číslo? Přijde kuň do hospody a takhle hodí kopita na bar. Nějaký jeden drink, ne? A barman mu říká, co je jako, jsi nějaký divnej. Jako, proč by měl být divnej? No co, jako ten protáhlej ksicht? Zatněte mě. O, ani zatnout mě nemůžou. Přijde manželka do lékárny a říká lékárníkovi, prosila bych kyanid. Lékárník se podívá a říká, na co kyanid? Na zabití manžela. Ale kyanid na zabití, teď to by mohli poslat do vězení vás i mě? No, manželka se zamyslí, vyndá fotku z kabelky, na které je manžel s lékárníkovou ženou. A lékárník se podívá a říká, aha, to jsem nevěděl, že na to máte recept. No, když začaly být nemocný ty krávy, tak u nás, my jako chlapi jsme to pochytili, a takže když jdeme do hospody, tak máme slintavku, když jdeme z hospody, máme kulavku a štěná kráva lítá doma po bytě. No dobrý! No, kolik času jsi strávil na horách? Já poměrně dost, protože tatínek mě vedl k lyžování a mě vlastně ve dvou letech poprvé nazuli lyže a jenom mě tak jako pouštěli, vždycky mě vypustili na zahradu, protože jsme bydleli na Ořechovce a tam byla rovná zahrada, tak když napadl sníh, tak mi to obuli a já jsem chodil po té zahradě a učil jsem se ten skluz. Takhle jsem začal ve dvou letech a od nějakých tří nebo 4 let už mě táta vozil na hory a začínal jsem s lyžováním a vlastně jsem, pak jsem, já nevím, 12 sezon jsem závodně lyžoval, což byl jeden z důvodů, proč mě vybrali do Sněženek, že jo? Protože hledali kluka, který umí lyžovat, že jo? Takže to byla vlastně půlka mého úspěchu. No, ty jsi se pak taky chvíli živil jako lyžařský instruktor, je to pravda? Mhm. To jsem nějak, jsem to přeskočil, ale protože jsem byl neúspěšný jako závodník, tak kdo neumí, kdo umí, učí. Umí, kdo neumí, učí. Jo. Ano, kdo neumí, učí. Takže jsem udělal nějaký instruktorský kurz a učil jsem ve Špindlu 5 let lyžování. Pak jsem tam byl dokonce šéf instruktor, pak jsem si tam otevřel vlastní lyžařskou školu. To byla paráda. Měl jsem 15 instruktorů, který jsem musel uživit. Bydlení a takovýhle věci. Vzpomínáte na tu zimu, kdy bylo slavný Nagano? No. Tak víte, čím byla ta zima význačná? Že nebyl sníh. Nagano, vyhráli jsme a nebyl sníh celou zimu. Takže normálně jsem se měl vrátit z těch hor napakovaný. Nic. Minus 70 tisíc. Ne, bylo to úžasný právě, bylo to úžasný. Ale ta zima se nám moc nepovedla. No, no jo, no tak. Není každý den posvícený. Není. No tak ale k lyžování se zcela jistě ještě vrátíme, ale teď tak trošku k práci. Tondo, ty tady od nás dneska uslyšíš... Práci. No k práci, jeho práci, ne naší práci, jeho práci. Ty tady od nás uslyšíš 18 vtipů. To dáme to jemu. Jasně. Uslyšíš 18 vtipů, bylo to 3 série po 6 vtipech a ty vždycky z té šestice vybereš jeden, který posuneš do semifinále. Jsou to divácký vtipy, vítěz dnešního dílu vyhrává 1 000 korun a postupuje do velkého finále o 100 tisíc. Takže pojďme na první divácký vtip. Takže ke strojům. Ke strojům, tak. Ke strojům. Dovázání hulky do rukou a jedem. Inzerát. Je mi 38 let, hledám ženu k vážnému seznámení. Profese, 11 let poslancem sněmovny České republiky. Vlastnosti. Usilovnost, ochota těžce pracovat, spravedlnost, čestnost, neúplatnost, pravdomluvnost, boj za práva chudých. Odpověď. Je mi 30 let, profese, 15 let prostitutka. Vlastnosti, pana, věrná, oddaná, skromná, neskušená, rodině založená, ideální manželka, značka, pošli foto a výpis z konta. PS, výpis stačí. Příklad z učebnice matematiky pro 8. třídu. Fero, Ivan a Josef si mají rozdělit 14 800 korun. Kolik metrů kolejnic chybí na nádraží? Tak
Řídíš auto a udržuješ konstantní rychlost. Po tvé pravé straně je hluboký sráz. Nalevo od tebe jede obrovské požární auto a udržuje stejnou rychlost jako ty. Před tebou cválá prase, které nemůžeš předjet. Zezadu tě pronásleduje vrtulník letící na úrovni terénu. Prase a vrtulník mají přesně stejnou rychlost jako tvoje vozidlo. Co musíš udělat, aby ses v bezpečí dostal z této situace? Míň chlastat a rychle slíst z dětského kolotoče. Malá Mařenka budí ve 3 ráno otce. Tatínku, já chci vidět slonečky. Teď ne, Mařenko, teď se musí spinkat. A já chci vidět slonečky. Už jsem ti minule říkal, že se to nesmí dělat. Ale já moc chci. Když mě neukážeš slonečky, tak řeknu mamince, že seš na mě zlej. Stepane, no tak dobře, no ale naposled, je ti to jasný? Otec jde k telefonu, vytočí číslo a povídá. Dobrý den, tady major Novák. Vyhlašte 3. rotě chemický poplach. Slonečky. Co se stane ze Sněhurky, když strčí ruce do zásuvky? Popelka. Pozor, pozor. Upozorňujeme cestující, že na kolej číslo 2 přijel a odjel vlak. Ne, stop. Počkej, tak ten odesilatel je z obce, která se jmenuje Jedovnice. Ne, tak nicméně tohle byla první šestice, Tondo, na tobě je teď vybrat jeden vtip, který posuneš do semifinále, takže tam byl ten inzerát, kolejnice. Ne, já si myslím, že matematický příklad je fakt... Matematický příklad je dobrý. Ten je dobrý, jo. Ten já bych si teda vybral. Matematický, jo. Kolik, ano, matematický příklad. Takže matematický máme prvního příklad. Semifinalistu. Ano. A pojďme po druhé na ulici. Babiš chytne zlatou rybku a zlatá rybka, že mu splní jedno přání. A Babiš, chcel bys on být ministrom. A šup, stal se z něj bonsai. Chci znát nějaký vtip za stovku. No, thanks. Thanks. No, starý ženy jsou na hřbitově a ta jedna řekne, tak už aby jsme šli, ne? A ta druhá říká, a proč, to už nestojí za to, už tady jenom zůstane. Hi, welcome back. V zoologické zahradě z Amplionu se ozve rodiče malé Aničky, která byla viděna naposledy v pavilonu lvů, ať si přijdou pro bačkůrky. Tak medveď se parí s liškou psím způsobem. A liška vraví, medveď, nezomáš nejak čudne moc chlpaté prirodzenie. Medveď sa ťapne po hlave a povie, Miška, prepáč, zabudol som si dať dole veverku. No, a vracíš sa do špindlu niekde takhle na místo činu? No, na místo činu, počkej, na místo činu, já jsem tam vyučoval. A myslíš na místo činu, kde jsem vyučoval, anebo na místo činu, kde jsme točili Sněženky? Ne, myslím na místo, no na místo toho činu. Toho vyučování? Vůbec tak jako do špindu, jako na liže, myslím. No, já tam už moc nejezdím, protože od doby, kdy z toho je český Aspen, tak mě to fakt nebaví, ten špindl. Já se ne, právě myslím, že se tam bojíš jet, že tam máš ještě ty dluhy. Ne. Ani ne, čověče, dobrý, to se mi podařilo vyřešit už dávno. Příští zimu sněžilo. Někdy tam zajedu, ale když tam jedu, tak tam jedu za těma kamarádama, za těma vlekařema, rolbařema, za těma místníma, s kterýma jsem se dobře znal a s kterýma jsme tam docela si užili legrácky. A to zalezu třeba na Artex. To je taková špeluňka zastrčená
za Bedřichovem, prostě úplně nikdo to nezná z těch turistů. No. Redaktoři z Blesku jako to neznají. A hlavně se nedoptají. Když někdo půjde s foťákem, bude vypadat na to, že je paparazzi, tak normálně mu ty místní neřeknou, kde je Artex, jo. Taxikář ho tam neodveze. A tam je to vynikající, taková opravdu čtyřka, pohoda, pohoda. No ale tak ty jsi ale teď zmínil bulvár. Ty jsi vlastně jednu chvíli taky měl v jedné televizi taky takovou bulvární show, vy jsi uváděl, nebo bulvární. Jestli se to dá nazvat bulvární, tak, ale tak... Nebyla to moje show, byl to takový pořad o celebritách, který jsem moderoval na střídačku ještě s Káčou Kristelovou. Ale to už je dávno, dávno, je to zapomenutý. No počkej, zapomenutý, ty jsi měl taky úžasný pořad o Ivetě Bartošový, že jo? To bylo lepší, to bylo báječný. To ani nevím, to byl teda... přímo pořad. Co? To byl přímo pořad. To byl vymyslela ta televize, prostě to byla reality show. No? Iveta živě. A měl jsem tu Ivetu, jsem tam měl vždycky na půl hodiny živě. Pak dokonce dvakrát týdně na půl hodiny živě. Jej. To bylo úžasný. To bylo úžasný. A bylo to živě? No, tak já mám hrozně rád... Jako by si myslela, žila. No, více či méně, podle toho zrovna, jak se jí dařilo. Ale já totiž v divadle jsem hrál s Ernestem Čekanem. Kdo zná, vás ho znáte, znám, že jo? Ernie je prostě geniální. Já o něm říkám, že on neumí text, on jenom ví, o čem ta hra je. A to já jsem měl hrozně rád, protože jsem nikdy nevěděl, odkud to přijde, od toho Ernieho, kdy co vymyslí a kdy zase plácne něco, co v tom textu vůbec není. A s tou Ivetou to byl stejný adrenalin. To byla geniální. Člověk nikdy nevěděl, co přijde. Je zajímavý, no. A baví tě to i na divadle tohleto? Jako, že... Baví, baví. Právě to mě baví hodně, člověče. Jako. Tak to by si s Vaškem rozuměl. Když tam... Když jsi teda v roce 80, jsi říkal dva, čtyři, byly ty Sněženky? 82 jsme to točili, 83 byla premiéra. Takže 82 poprvé před kamerou, a kdy jsi byl poprvé na jevišti? Poprvé na jevišti jsem byl, když mi bylo 42. Já nejsem vystudovaný herec, že jo, na rozdíl jako vy dva, tak já ne. Vy dva? No, vy dva a vy... Novotný. Vy dva. Novotný. Ale nevystudoval jsem to, že jo, že jsem takovej ten, jak se mu říkalo, elef. Naturščík. Naturščík, různě. A tak jsem dostal nabídku na divadlo, kdybych věděl, do čeho jdu, tak bych ji nepřijal. Dneska jsem strašně rád, že jsem nevěděl, do čeho jdu a že jsem jí tím pádem přijal. Je úžasný. Ale když jsem poprvé vylezl na ty prkna před tím, opravdu před tím publikem, že jo, tak scénečka, když jsem jako hrál homosexuála a teď jsem si najednou všiml, takhle se chvějící ty ruce, ty ruky, jo. Říkám, ježiš, to je blbý, no homosexuál. Nedočkavý homosexuál. Může jí mít i v bok, že jo. Tak jsem jí opřel takhle do boku, že jo? A zjistil jsem, že ta druhá dělá úplně to samý, že jo? Tak jsem dal obě dvě takhle, takhle jsem si já chlapcem. A najednou z homosexuála byl řezník. Normálně jsem jim to teda takhle jako od to, tam odříkal ten text, že jo? No a takhle s rukama, protože se mi tak třásly. No to mělo jediné nebezpečí, že když dáš takhle ruce v bok a třesou se ti, tak že se tím... Vyzývavě kroutil boky? No. Ne, ale, tak ještě k tomu filmování, dobře, ty jsi natočil Sněženky Machry, ale to není tvůj jediný film, není to jediný tvůj zářez. Ne. Já jsem potom si mě vzal pan režisér Smyček do televizního filmu, už mu to začalo. To byl takový film, který na 4 roky odložili do Trezoru komunisti. Potom přišla nabídka na Třetí patro, což byl seriál. Tam myslím, že já bych řekl, že některé scénky jako... Čuchni, jak voní. Někteří z vás možná viděli, když jsem nesl upečenou hrdličku, tam chlapci, pak mě děvčata psali, abych jim poslal recept na hrdličku. Říkala, to jsou dost drsní holky, protože my, když jsme to tenkrát viděli poprvé tu scénu natočenou, tak mě normálně ze sebe mě přeběhl mraz po zádech, jakože to bylo hodně. Tak jsem to chtěl jako připomenout, že Třetí patro, asi jsem tam byl herecky nejlepší a pak už to šlo hrozně. No. Pak už to nešlo kam vejš. No, no, to prostě tam jsem si nasadil laťku, takže už jsem ji nikdy nepřekročil. Tak, Jan Antonín Duchoslav se dostal do Třetího patra a víš už ne. Víš už to prostě nešlo. Pojďme na druhou sérii diváckých vtipů.
Chlápek a ženská, oba tak v těch nejlepších letech se seznámí a po několika měsících večerního randění se rozhodnou pro společný život. O svatební noci na Límbákách v hotelu říká nevěsta: prosím, buď něžný, jsem ještě pana. Cože? Jsi byla třikrát vdaná, ne? No jo, no, ale tak můj první manžel to byl psycholog. Jo, ten o tom pořád chtěl jenom mluvit. Druhý muž to byl gynekolog. Ten se na to vždycky chtěl akorát tak jenom kouknout. No a třetí manžel to byl filatelista a ten pořád chtěl... Sakra, mě se po něm tak stejská. Kohn s Blumenfeldem prohráli už Mailand na dostizích. Jdou prosit Boha a slibují, že dají židovské obci 10 000 korun, když tentokrát vyhrají. Ale při příštích dostizích zase prohrají. Kohn, já nevím, budem poprosit křesťanského Boha. Třeba nám dá vyhrát on. Tak jdou do kostela, prosí křesťanského Boha a slíbí, že když vyhrají, dají 10 000 korun jemu. A druhý den vyhrají balík. Kohn padne na kolena, zvedne oči k nebi a pokorně povídá: ach, jak je ten náš Bůh moudrý. On dobře věděl, že mu stejně nic nedáme. Co uděláte, když vám malomocný podá ruku? Vrátíte mu ji. Policista zastaví auto. Pane řidiči, z vás je cítit rum. To není možný, švagr celý večer tvrdil, že pijeme koňak. Přijde chlápek k doktorovi, doktor ho prohlédne a potom povídá: člověče, vy musíte pít jako duha, měl byste to omezit. No jo, pane doktore, ale to je děsně těžký. Ne, tak zkuste si třeba místo každého půl litru dát jabko. No, to je pěkný, ale kde mám denně se na 60 jablek? No. Baví se pánové Obama, Putin a Zeman o problémech vládnutí. Putin: já mám 30 ochránců. Jeden z nich mě chce zabít a já nevím, který. A co s tím budeš dělat, ptá se Obama. No, nechám je zastřelit všechny. Na co ty, Baraku, ptá se Miloš. Já mám 30 milenek, jedna z nich má syfla, já nevím, která. Putin jen dodá: no, když tak mám řešení. A nakonec se ptají Zemana na jeho starosti. Já mám 30 poradců, jeden z nich je chytrý a já nevím, který. A co budeš dělat, ptají se oba prezidenti. Miloš si lokne Behči a povídá: nic, nikdo to nepozná, všichni jsou šťastní. No, takže tohle byla druhá šestice. Chceš to zrekapitulovat? To byl filatelista, Kohn, Blumenfeld. Já mám strašně rád ty židovský. Jo. Ale tenhle ten poslední. Všichni jsou šťastní. Všichni jsou šťastní. Tak to je takový lehce virózní flor a ten bych si vypral. Ano. Dobrá, flor. Máme dva semifinalisty a ještě než se podíváme do třetice na ulici, je tady jako vždycky vtip frekvence jedna. No, já jsem přemýšlel, že by to bylo vtip za vtip, že by Tonda něco řekl, já bych mu to jako vrátil. Hele, klidně. Já jsem si vzpomněl totiž u toho židovského, který já mám hrozně rád. Nevadí, že to je asi tak na půl hodiny? Ne, Ježiš, super, Maria. Super. Super. Už tak vystřihneme Rudu. Představte si, je přese křesťan, muslim a žid, který ten Bůh a ta víra je ta pravá. A když už jim dojdou argumenty, tak si křesťan vzpomene na historku a já musím vám to jako na příkladu konkrétním. Já jsem byl v Tatrách z jara, už jako nebyla úplná zima, ale léto ještě ne, a já jsem podcenil to počasí, že jak se rychle může změnit na horách, a teď jsem nahoře na těch kotárech a lehce oblečenej a strašná sněhová bouře. Jsem byl mrtvej muž. Padl jsem na kolena, začal jsem se modlit k Ježíši Kristu. A jak všude kolem mě
zuřila ta sněhová bouře. Jenom nade mnou se otevřelo nebe a vysvětlo slunko a tak jsem přežil. A muslim říká, tak to vůbec nic není. Já jsem jel s karavanou přes poušť. Nocuju tam, stanuju, přišla písečná bouře. Vembloudy mi to vzalo, stany mi to vzalo. Já jsem byl mrtvej muž. Padl jsem na kolena, začal jsem se modlit k Aláhovi. A najednou, zatímco všude kolem mě zuřila ta písečná bouře, se jej otevřelo nade mnou, jenom nade mnou se otevřelo nebe, měsíc, hvězdy a tak jsem přežil. A žid říká, tak pánové, to vůbec nic není. Představte si, já jdu takhle v sobotu kolem interkontinentálu a tam na zemi leží peněženka a v ní je 56 942 dolarů. No tak, co s tím mám dělat, jo? Tak jsem padl na kolena, začal jsem se modlit k Jehovovi. A zatímco všude kolem mě zuřil šábes, jenom nade mnou se otevřelo nebe a čtvrtek. Tak správně, Rudu, jestli ten tvůj bude lepší. Takový betl tady. Tak vtip frekvence jedna, já to mám teda ještě delší než ty, jo, ale tak uvidíme. Tak to jsme v háji. Přetečeme. To přetečeme. Je to ze šuplíka blondinek, jo, to se vám bude líbit, jo. Pardon, slečno. Víš, proč blondinka strká rohlík do nosu? No, chce nakrmit holuby. Takže děkujeme posluchačům Frekvence 1 a pojďme raději na tu ulici. Přijde Žán za Lordem a říká mu, Lorde, v jídelně hoří. A mi Lord na to odpoví, nevadí, povečeříme v loveckém salonku. Tak víte, jak na jelena? Koupíte si příručku jak na jelena. A teď, jak na krokodýla. Potřebujete příručku jak na jelena, matematicko-fyzikální tabulky, rybářskou stoličku, vlasec, háček, sadu karet, kovadlinu a jablko. Postup je následující. V Africe najdete jezírko s možným výskytem krokodýla. Rozložíte rybářskou stoličku, posadíte se na ní a z dlouhé chvíle rozečtete matematicko-fyzikální tabulky. Jelikož matematicko-fyzikální tabulky jsou nudné, usnete a vypadnou vám z ruky. Krokodýl vyleze na břeh, vidí snadnou korist, ale začte se do matematicko-fyzikálních tabulek. Jelikož matematicko-fyzikální tabulky jsou nudné, krokodýl usne také. Podle pravidla, kdo dřív usne, se dřív i probudí. Se probudíte jako první, spatříte krokodýla, vydáte strašný křik a začnete utíkat. Krokodýl to pochopitelně vyděsí a začne utíkat za vámi. Zprvu máte náskok, ale krokodýl se rychle blíží. Zahodíte tedy kovadlinu, protože je těžká a bez ní se vám poběží lépe. Opět získáte mírný náskok, krokodýl je ovšem nažraný. Odhodíte tedy jablko a jelikož staré přísloví říká, že jablko nepadá daleko od stromu, narazíte na strom. Vylezete na něj, krokodýl se sápe za vámi. Vy šikovně navážete háček na rybářský vlasec a vypíchnete krokodýlovi v oko. Krokodýl řekne, oko. Vy vytáhnete dvě esa, krokodýl řekne, to jsem z toho jelen a dále postupujete podle příručky, jak na jelena. Umíš nějaký cizí jazyky? Pasivně jich umím několik. Já narážím na to, že tvůj bratr byl prý uznávaný sinolog. Několik tibetských dialektů. On byl zvláštně nadaný na jazyky, takže on studoval sinologii, kterou vystudoval nejenom v češtině, ale zejména v ruštině a v angličtině. Možná bychom mohli jenom našim divákům, kteří nevědí, co je to sinologie, osvětlit tento pojem. A to snad všichni vědí. Sinologie je taková tak všeobecná nauka o Číně a čínština, gramatika, reálie a historie a tak. Takže to je sinologie. A on k tomu ještě, protože ho bavil Tibet, on poprvé projel do Tibetu, když bylo nějaký 50. výročí osvobození Tibetu od Jha, Dalaj Lámy, prostě čínskou lidovou revoluční armádou. Takhle prostě teď oni to mají opravdu jako takhle rozkvetlý, rozkošetělý soudruzi. Tak on se nechal přivázat v jutovém pytli na střechu autobusu. Tibet byl zavřený, ale zašpérovaný jako úplně. A on projel přivázaný na střeše autobusu v jutovém pytli. Provezli normálně do Tibetu až do Lhasy.
jako mazec, jako ten brácha měl neskutečný historiky tam moc. A naučil tě něco? Čínsky? No, nenaučil. Nenaučil. Já na ty jazyky právě na rozdíl od něj nejsem příliš nadán, takže já se sice domluvím anglicky, asi německy a rusky, ale jenom domluvím jako opravdu hovorově. Jako, no. Tak on právě, že tu synologii, tu čínštinu, že ho tu studoval v těch třech jazycích, nebo ve dvou jazycích, teda cizích, k tomu se živil, nebo si přivydělával jako recepční v hotelu, kde používal němčinu, takže uměl německy. Tak jako zase hovorově, ale tak to, co potřeboval pro tu práci. A protože ho bavil ten Tibet, kam se dostal tímhletím zvláštním způsobem poprvé a pak už tam začal jezdit a pak tam studoval, tak zvládl tu tibetštinu, která má 7 dialektů a ty dialekty jsou hodně odlišný od sebe, proto oni mají tu lhaskou tibetštinu jako svůj společný jazyk, jako úřední. A on z těch, vlastně z těch 7 dialektů zvládl nejenom slovem, ale i písmem, protože tam jsou i rozdíly nějaký gramatický snad, jestli teďka nepovídám nesmysl, když tak se omlouvám Tibeťanům a Tibetanestům. Tak zvládl 5 těch dialektů a překládal. Už byl takový, jako, že už ho docela jako uznávali i poměrně v těch odborných kruzích. No. Akorát, abych to, když už jsme to načali, akorát, že to s ním nedopadlo úplně nejlíp. No. Takže bohužel už je po smrti. Mladší brácha. No, pojďme něčím veselějším pokračovat. Málo kdo ví o tvojí vášně pro vrtulníky. A tak... Tak několik majitelů vrtulníků, třeba mojí vášeň pro vrtulníky, ty znají velmi dobře. Zdravím, chlapce. Ne, já jsem se k tomu dostal jako slepej k houslím, ale fakt je, že jsem tenkrát přijel za kamarádem, následně potom i mým svatebním svědkem, jsem přijel do Olomouce, kde měli základnu, oni tam lítají, a nejenom tam, lítají záchranku leteckou. Takže on si mě posadil vedle sebe do toho vrtulníku a abych jako věděl, začet toho loket, tak se mnou udělal souvrat, což je takový manévr, kdy ten vrtulník, jsme nastoupili nějakou vejšku, on to rozjel takhle k zemi a pak jako vyletí takhle a ten vrtulník na ničem nevisí, protože ten rotor se točí takhle, že jo, to je to nosná plocha. Takže tam se to zastaví a v okamžiku, kdy ten vrtulník jakoby začal padat potom ocase dolů, což by bylo ztracený, tak to otočí na tom rotoru a pikuje zase k zemi a tak to vybere jako... Tak to bylo první a hned druhý den, protože měli nějaký záchranářský nácviky, tak se mě mimochodem zeptali, jestli znám Olomouc. Já říkám, no Olomouc, jako byl jsem tady odloj, že ho znám na náměstí, starý náměstí a tak. A říkám, my ti ukážeme, jak je krásné Olomouc. Navlíkli na mě ten sedák na tom 15-metrovém laně a provezli mě vrtulníkem. Já jsem visel pod vrtulníkem a mohli mi ukázat, jak je krásná Olomouc. No, super. Takže no. Kamarád s tebou udělal souvrat a od té doby miluješ vrtulníky, jo? No, je to, ten vrtulník je prostě neuvěřitelná záležitost. Při druhé části toho souvratu bych miloval, než vrtulníky. Tohle jsem nečekal. Tam se ti neudělá špatně. Ne? Já jsem s ním lítal, nebo když jsme lítali spolu, tak já už jsem třeba měl kafe v kelímku postelí na zemi. To se nezvrhne. To jako furt je v takových tlacích, že to... A jsou vrtulníky, který umějí udělat lopping na konci. No já vím, že já mám kamaráda, který lítá s modelama. No a ten může lítat normálně jako hlavou dolů. No, vlastně to, obrátí. No. A tam jsou ty pytlíky na... Ne, tam těch to modelech? Fakt to nepotřeš. Ne, v modelech, ale to musíme říct, že to záleží na tom, jak vášnivě je to modelář. Ty jo, opravdu jako ty precizní. Tam dělají i ty pytlíčky do těch letadel. Já fakt nevím, že tenhle ten kamarád Vaškův, to je můj jmenovec Petr Novotný, který je dokonce vícemistr světa snad ve freestylu, nám říkal náš společný kamarád Roman od Boriska. Oni se znají také, že opravdu je extraliga v tom modelovém lítání. A on v jednom našem představení, jako jsme tam potřebovali vrtulník, tak pan vícemistr světa přijel prostě s tím krásným modelem asi za 60 000. Tam dal na jeviště, vzal to dálkový ovládání a přišel zvuk a jenom, prosím tě, jenom mi řekni, jaký máš frekvenci na tom ovládání, aby to nevaz bylo s těma portama, co tady má, prosím tě, to bude, jo, to chytil, to samozřejmě jiná frekvence na to, a ten model za 60 000. Ne, počkej, on dělal, a on tam stál a říkal, já s tím teď už nic neudělám.
rozstěli model v prdeli. Tak a zvukař, já jsem se ptal. Tak to je slušná historie. Více mistr světa se někdy utne. Ahoj, Petře. No. Nic, ale tak pojďme na třetí sérii diváckých vtipů. No, pojďme. Takže opět, jako každý díl, divoká karta časopisu Sedmička. Starostlivá matka se ptá dcery, která nastoupila do práce jako sekretářka. A neobtěžuje tě ten tvůj novej šéf? Dcera bez uzardění odpoví, ne maminko, já mám sex ráda. Blondýnka je naštvaná, že si z ní pořád dělají legraci a tak se přebarví na černo. A jede takhle kolem salaše a říká Bačovi, když uhodnu, kolik tam máš ovcí, tak si jednu vemu, jo? No, jo. Ona mrkne a vystřelí. 121. On je spočítá, je to tak. Blondýnka si cpe výhru do auta a Bača za ní volá. Jestli uhodnu tu pravou barvu tvých vlasů, můžu si toho psa vzít zpátky? Dobrý den, momentálně nejsme doma. Po zaznění zvukového signálu zanechte prosím vzkaz. Jestliže jste jedno z našich dětí, zmáčkněte jedničku a dále číslo od 1 do 5 podle pořadí, jak jste se nám narodili, abychom věděli, koho z vás máme očekávat. Jestliže potřebujete, abychom vám hlídali vaše děti, zmáčkněte 2. Potřebujete-li si půjčit naše auto, zmáčkněte 3. Jestliže potřebujete, abychom vám vyprali a vyžehlili prádlo, zmáčkněte 4. Chcete-li, aby dnes u nás spala vnoučata, zmáčkněte 5. Jestli chcete, abychom vyzvedli vnoučata ze školy, pak zmáčkněte 6. Jestliže chcete, abychom uvařili na neděli, nebo vám nedělní oběd doručili k vám domů, zmáčkněte 7. Chcete-li se přijít najíst k nám, zmáčkněte 8. Potřebujete-li od nás peníze, zmáčkněte 9. Máte-li v úmyslu pozvat nás na večeři, nebo nás vzít na výlet, začněte hovořit, posloucháme. Přímý přenos z vyhlašování okresních cen za lidskost a humanitu. A letošní cenu za záchranu lidského života vyhrává 6letý Mireček, který upozornil na bouličku na varlatech místního faráře. Oh. Pomodlit a spát. Při obědě po svatební noci oba mlčí. Obama? Jo, oba. Rudo. Už máš složeno? Hele, Rudo, ale to je... Ten pohled to si, úplně to si zabijá. Už máš složeno? Rudo, normálně takhle jako do vtipu začít komentovat, to je... Takhle pokračuj. Já se blbě slyšel, proto jsem se zeptal. Takhle pokračuj a zkazíš práci všem. Novomanžele se ráno probudí. Je ticho, až to ticho protrhne najednou novomanžel. A vařit taky neumíš. Novomanželka se jen ušklíbne a povídá, a plat máš taky malej. Na Vánoce přijde dopis od známých ze Spojených států. Tatínek si ho přečte a povídá manželce. No, koukám, že se tvůj bratr v té Americe nemá špatně. Tady píše, že už dostal nějaký elektrický křeslo. No nic, tak tohle byla poslední šestice. Chceš to zrekapitulovat, nebo si pamatuješ? Zrekapitulujeme to. Já jsem Tyhle poslední dva si jistě pořádá, ale dcera, že si neotravuje šéf, jasně, že má sex ráda, blondýnka, pes, ovce. Ano. Pak ten záznamník dlouhej. Ano. Vašík. Pak šestiletej Mireček. Počkej, kněz. Boulička. Na kuličce. Jestli je drsnej teda. Novomanžele tady a křeslo. A křeslo. No, asi ten kněz, člověk. Kněz, viď? To je dobře to, že se toho nebojíš. Fajn, jsi takže statečnej. My máme 3 semifinalisty. No, taky vrtulníkář, že jo? Taky vrtulníkář. My možná zrekapitulujeme jenom teda, který že to jsou ty semifinalisty. Takže semifinal. No. Příklad z učebnice matematiky. Ano, koleje.
Obama, Putin, Zeman. Obama, Putin, Zeman, všichni jsou šťastní a teď tady, ano, sušenky šťastný. Nejsme doma. Bublička. Ne, já nejde. No, bublička. Bublička. Okresní ceny za lidskost. Bublička. Takže máme 3 semifinalisty a než Tonda, Jan Antonín Duchoslav, náš dnešní host, vybere finalistu, vítěze 1000 korun a toho, kdo postoupí do velkého finále o 100 000, je čas, aby nám Ruda přednesl svůj song. Ano, já jsem z těch slovíček nic takového krásného mě nenapadlo, tak jsem zdrobil taky zase lidový guláš, jo, takovou jednu lidovku. A já sám vždycky sám. Já sám vždycky sám všecky drobné pozbírám. A já sám vždycky sám všecky drobné pozbírám. Zeberu si 4 tašky, do nich nacpu prázdné flašky. A já sám vždycky sám všecky drobné pozbírám. A já sám vždycky sám na jedno se ubírám. A já sám vždycky sám na jedno se ubírám. Srdce mi vzrušením buší, v krku mě Sahara suší. A já sám vždycky sám na jedno se ubírám. A já sám vždycky sám blízko pípy usedám. A já sám vždycky sám blízko pípy usedám. Hubu utřu o ubrousek, jak dopiju první kousek. A já sám vždycky sám blízko pípy usedám. A já sám vždycky sám za břicho se popadám. A já sám vždycky sám za břicho se popadám. Jak je mi od chlastu špatně, odložím si šatně. A já sám vždycky sám za břicho se popadám. A poslední sloka. A já sám vždycky sám taxika si zavolám. A já sám vždycky sám taxika si zavolám. Neudržím rovnováhu, co bych si s tím lámal hlavu. A já sám vždycky sám taxika si zavolám. Díky. No, takže Ruda svůj úkol splnil. Teď je na tobě, aby si splnil ten svůj, Tondo. Takže kdo bude dnešním vítězem 1000? No. Ty jsi zaposlouchal a nevybíral si. To je těžká volba. Ne, já jsem si to tak jako, já jsem samozřejmě poslouchal a kontroloval jsem ty slova. Použil tam někde tu židli? Použil co? Židli. Použil jsi tam židli? Místo čeho? Kdo ti dal židli? Ne, místo židli. Jako, místo židle, židli. Tam dala židle. Já jsem tam nedal židlu? Ne. No, takže já mám čas na toho docení. A já sám vždycky sám na židlu k pípě usedám. No, to tam bylo. Tak já jsem to jenom přesně. Ty si klikáš. Nebo to chtěl určitě jako zaspívat. Ale mně se líbí, jak znejistil. To. A já sám blízko sám židle pípě usedám. Cože? Ne, já jsem tam tu židlu fakt nedal. Já jsem tam dal tašku. Já jsem dal tašku místo toho asi. Aha. Ty jsi dal tašku místo židle, jo? No. To už je s tebou špatný. Nepřijel jsi náhodou taxikem, no? Sedíš se blízko výčepu. Fakt, židlu jsem tam asi nedal. Bo asi si odložil v šatně, ne? No. Hele, ale ty se nezdáš, ty si dával pozor normálně. No samozřejmě. To taky dávám, ale. Taky jako. No já jsem taky dával tentokrát. Já už jsem ale zapomněl ty slova zase. To je pravda, židli jsem. No tak počkej, tak musíš teď jednu sloku ještě, kde bude židle. No teď to říkal dobře Vašek, že jo. A já sám vždycky sám blízko. Pípy na židlu, nebo to? Pípy na židle usedám. A je to, děkuju. A to jsou ale hodně odřený uši teda. Na židlu pípy usedám. No tak to dole, pojď. Pípy na židlu, jo? Dobře. Tak já musím asi předstoupit, ne, když už... Předstup. To má být takhle. Přesně. Vždycky už jsi zvolil? Já jsem zvolil. Je to tvoje. Přátelé, a myslím si, tedy aspoň u mě, zvítězil příklad z učebnice. Tak já vám ho teďka přečtu. Já jsem si nevzal brejle, takže to bude, půjčím, to bude náročný. Jo, já Vašek má tady erární. Jeden a půl, to je moje míra. Jsou skoro erární. To je moje míra. No jo,
Vašku, to je paráda. No jo. Já jsem totiž mám brýle na blízko, abyste rozuměli, a ještě jsem se nenaučil nosit. Takže zatím nosím v kapse. V šatně. Takže je mám v šatně, samozřejmě. Příklad z učebnice matematiky pro 8. třídu. Fero, Ivan a Josef si mají rozdělit 14 800 korun. Kolik metrů kolejnic chybí na nádraží? Takže dnešní vítězný vtip nám poslal Radek Berečka z Hrabové, takže Radkovi gratulujeme, vyhrává 1000 korun a postupuje do velkého finále o 100 000. Děkujeme vám u televizních obrazovek, mám tady ve studiu samozřejmě Tondovi, díky moc, Tondo. Díky, Tondo. Díky. Vašíku. Díky, Mišo. Děkuji. Díky. Bruno. Zduš. A za týden na shledanou. U vtipu za stovku. Zduš. Hezký večer. Zduš.